Čokyždo, já vás vítám u dnešního videa. Dneska se podíváme na novinku tohoto roku a tou je konkrétně Delta Armory MK18 Freya. Už s ní nějakou dobu hraju, nějakou dobu už ji testuju. Ostatně jste to mohli vidět na pár fotkách, mohli jste to vidět, že ji nosím na akcích. Myslím si, že to je docela zajímavý kvér a už to nebudu dál okecávat a jdem na to. Ještě než začneme s nějakým technickým popisem a s nějakými parametry této zbraně, bych moc chtěla poděkovat Katusu, který mi poskytl tuto zbraň na testování. Tady tu zbraň jsem dostala zdarma. Je to tak? Dostala jsem ji zadarmo na testování. Celou tu zbraň beru tak, že hele, mě sice nic nestála, ale vás bude stát. Co se týče nějakého mýho feedbacku, tak určitě to není tak, že to tady tu zbraň vychválím a tím to končí. Určitě ne. Říkám plusy, mínusy i Katusu, který mi tady tu zbraň poskytl. I když dostanu nějaký produkt zadarmo, tak vždycky těm firmám říkám, hele, OK, dostanu ten produkt, ale já si o té zbrani nebo o tom příslušenství, o tom gíru, tak si řeknu to, co já si myslím. Takže to je jenom takový disclaimer, že ano, ta zbraň byla zadarmo, ale řeknu vám tady můj upřímný osobní názor. Co najdeme v balení? Balení právě držím před sebou, nalezneme tam návod na použití spolu s tím, s nějakým certifikačním listem. Zásobník, tady tenhle tlačný dýmek, tomu říkají, myslím, u Delta Armory, jak vidíte, už ho mám popsaný, takže kdybyste někdo našli někdy takovýhle zásobník popsaný, tak víte, že je můj. No a pak tady máme šroubováček, malý imbus. To je vše, co v balení najdeme. Samozřejmě pak tam najdeme i samotnou zbraň. Takže já odhodím balení a teď už se ale jdeme podívat na samotnou zbraň jako takovou. Určitě jste si na už několika videích od jiných youtuberů mohli všimnout, že právě Delta Armory Freya tak je speciální svým tělem, který je licencovaný firmou Grand Power. Tady to je teda konkrétně MK18, pak dělají ještě normálně s M-lokovým předpažbím. Co se týče výkonu, tak já mám ověřeno, že to má nějakých 1,3-1,4 joulu na 32 kuličkách, to má trošičku míň, záleží teda s čím hrajete, 32 jsou na to moc, ale 0,3 jsem na to neměla a 28 mi přišlo, že to maličko zanáší. Co se týká délky, tak to má 685 až 765 mm. Nevím, jestli to někomu řekne, tady to je prostě dílka zbraně, samozřejmě s úplně sklopenou pažbou je ta nejmenší, a ta druhá velikost vlastně je ta větší, tak to je, když je pažba úplně vytažená. 6 poloh na pažbě, mě to samozřejmě nejde dát až úplně k tomu, protože tady mám v tom, v tubusu mám akumulátor k tubusu a k pažbě, obecně si pak něco povíme, s tím mám obecně trošičku problém. Co se týká váhy, přibližně 2,5 kg, já jsem konkrétně navážila 2432 gramů bez zásobníku. Co se týká technických parametrů, tak máme tady SHS-kový píst s celokovým ozubením, SHS-kový pístový kolo, máme tady QSC, nebo myslím, že se tomu říká QSC i u Delty, vím, že se tomu tak říká určitě u Specny, ale je to každopádně rychlový měna pružiny. Máme tady i nějaký rychlejší dotahování motorku, s tím, že tady jde velmi jednoduše pomocí dvou paciček oddělat i motor, takže kdyby byl nějaký průšvih, tak můžete poměrně rychle oddělat i motor. No a máme tady 6,03 hlaveň. Co se týče ložisek, tak tady máme 8 mm kuličkový ložiska, samozřejmě V2 mechabox, hop-up komoru typu Provin, což se dostáváme ještě další věci, která už pomaličku se nám překlenuje nejenom k vnitřnostem té zbraně, ale i k vnějším parametrům. Samozřejmě tedy typu Provin, jak vidíte, rotační. No a jak vidíte, tato zbraň má záchyt závěru. Je to něco, co já jsem chtěla už hrozně dlouho, fakt jako hrozně dlouho a mám hroznou radost, že se mi dostala nějaká zbraň do rukou a teď vlastním nějakou takovou zbraň, jako je právě MK18 se záchytem závěru. Jak vidíte, nemáme tady prachovku, máme tady jenom výhozní okýnko. To je prostě takový ojedinělý, nevidím to tolik na M4kách, neviděla jsem to snad nikde zatím na M4kových tělech. Co se týče těla, tak mně se fakt actually hrozně líbí to tělo. Ty prvky, detaily a tohle. Za mě fakt bomba, že to je trošku modernizovanější a není to nějaký takový ten standard klasický, úplně obyčejný.
Co se týče procesorovky nebo nějaký elektroniky ve zbrani, tak tady máme procesorovku Etu Eagle. Dole v popisku vám hodím odkaz na video přímo od Katusu, jak ji nastavit, protože tomu se tady asi úplně věnovat nemusíme, když už na to video existuje. Můžete tam mít brzd 3 až 5 ran, taková klasika. Můžete si nastavit binární spoušť, citlivost spouště a pár dalších takových kravinek. Myslím si, že to je fajn mít to už v základu, nemluvě o tom, že rovnou nemusíte pořizovat žádnou jinou elektroniku, nějaký MOSFET a takovýhle, a můžete používat rovnou 11,1 V baterky nebo spíš akumulátory do tady těch zbraní. Co se ještě týče těla, tak vidíte, že tady máme Quad Riss Rail, jako mají prostě MK18, co se týče závitu, klasika M4, levotočivej 14mm závit. Co se týče tubusu a pažby, tady mám s tím kvérem trošičku problém. Když se podíváte, ta zbraň má docela vakl. Nevím, podle mě už je tady to poměrně hodně. Co se týče nějakého oddělávání pažby jako takový, jasně, někdo by mohl poznačit, že to není úplně jako nic extrémního, ale upřímně třeba v rukavicích by se mi sem strkal blbě prst. A kdybych to chtěla udělávat, už takhle se mi to dělá fakt extrémně blbě. A možná je to tím, že to jenom není ochozený, ale prostě mám velký problém tu pažbu oddělat. S tím, že jasně, někdo by mohl ještě dál namítnout. Hele, máš tady prostě tlačítko na odendání patky pažby. OK, fair enough, to jako jde, ale chcete si přiskřípávat kabely, nebo chcete to riskovat, že si ty kabely přiskřípnete? Já upřímně ne a jsem zvyklá od jiný pažby, že radši sundám celou pažbu, hodím baterku do tubusu, což tady prostě musím, protože když se podíváte, tak ten tubus je poměrně tenkej. Tady já bych uvítala možná trošičku lepší sundávání celé pažby, protože co si budem? Zápasím s tím na akcích, zápasím s tím ve studiu a je to občas prostě trošku problém to sundat. Co se týče pažby samotný, tak s tou mám taky docela problém, a to konkrétně v jednom případu, a to je tady to pogumování, tahle gumová patka. Protože ta není přidělaná nijak než jenom na, že tam jsou hranky malý, vlastně ze spoda. A co si budem, už mi to párkrát málem spadlo, málem jsem ztratila tady tu pogumovanou část. Takže existuje na tohle jednoduché řešení, které já jsem ještě nechtěla dělat, abych vám mohla to v klidu ukázat na video. A to jednoduché řešení je přilepte tu pogumovanou část na pažbu. Co se týče velikosti celého vlastně tohodle drápu vlastně u té pažby, tak to mi přijde hrozně mohutný. Když to porovnám se speciáckou pažbou, tak vlastně srovnám to tak, aby ten hřešek byl na stejné úrovni. Tak když se podíváte, tak tady je to zahnutý vlastně u té specny a končí to tady. Tady prostě už nic není. Kdežto tady je zaprvé tato část, která asi kvůli nějaký pevnosti, něčemu, nevím, ale každopádně je to i tady poměrně prodloužený, ta část. Na to, že jsou vlastně ty tubusy vlastně stejně široký, přibližně, tak je to takový zvláštní. Na druhou stranu tady ta speciácká pažba taky je o něco delší, což zase mě vyhovuje spíš tohle, že je o něco kratší. Já bych ráda nějaký kompromis tady těch dvou, zkrátit tohle, nechat tam tady ten suprový systém, kdy já jsem schopná vzít tady tu prostě železnou maličkou tyčku, že ji prostě vezmu, stáhnu ji a líp se mi sundává ta pažba, než když tady musím vzít a tady někde lovit prstem a rvát tady tuhle část. Zbraň se dodává už s nastavitelnýma mířidlama, je to fajn, když člověk nechce hned na začátek pořizovat nějaký kolimátor, nemá na to peníze, cokoliv, tak je to fajn, určitě se to hodí. A jinak jsou to tady ty flip-up mířidla, která najdeme například i u značky Spetsnarms, ale i u jiných značek. Dost už bylo ale povídání, teď si jdeme přeměřit výkon zbraně na několika váhách různých kuliček.
my jsme tady na Bullet Farm Dynamitce a jdeme se tady otestovat trošku přesnost té zbraně a dostřel, protože zbraň není jenom o tom, jaký má výkon. Během střihu videa tak jsem narazila ještě na pár věcí, které bych vám tady chtěla doplnit. Jedním z těch věcí tak je určitě sklon pažbičky, který je mnohem příjemnější, než je u ostatních M4. Je obecně trošku více vertikální, není tak skloněná, takže mě osobně se ta zbraň třeba drží velmi pěkně. Ostatně to stejné jste mohli slyšet ve videu z IVY 2024, kde jsem měla rozhovor s Deltou Armory. Jedna věc ještě další, která se týče pažby, tak je tady ten problém, že nejde sundat a nebo zpátky nandat tady ta patka pažby přes tlačítko, když je pažba úplně zasunutá, takže pažbu musíte oddálit, pak jde zmačknout tlačítko, vyndáte, odklopíte pažbu. Naopak zase, když to chcete zandat, tak tady máme menší prostě problém, protože tady kousíček přečuhuje vlastně tubus pažby. Takže tady máme tenhle ten problém, takže musíte pažbu mírně oddálit, abyste vůbec tu pažbu nebo tu patku pažby zavřeli. Co se týče ještě nastavování samotné elektroniky, tak od toho slouží QR kód, který najdete zde na kabelu. Určitě se to hodí, je tam nějaký přibližný návod, i když já bych uvítala klidně i nějakou kartičku, jakou má například Perun. Ten imbus, který ke zbraně dostanete, tak slouží k nastavování citlivosti nebo chodu spouště jako takové. Když se podíváme, tak já mám například tady velmi krátký chod spouště, a to z toho důvodu, že mám nastavenou citlivost spouště na nejvyšší, a abych nemusela vlastně promačkávat celou, pak releasenout spouště jako takovou a zase mačkat celý, tak někdo si může říct, jo, je to blbost, prostě taková to, ale je to takový detail, který je příjemný, který si můžete nastavit a vlastně vám to urychlí chod spouště trošku. Bavila jsem se na Protektoru 2024, takže pokud na tady to video koukáte někdy později, tak ta informace tady pořád je, ale teď je to momentálně aktuální, že veškeré zbraně v druhé várce, které budou dodány na konci srpna tohoto roku, neboli roku 2024, tak budou mít v sobě etu upgrade. Takže veškeré frey, které nakoupíte po konci srpna, nebo které budou neskladněné po konci srpna, tak budou mít v sobě už etu upgrade. Ještě jsem se ptala techniku v Katusu, protože mě zajímala jedna taková věc. U Perunu, který mám v obou zbraních, které vidíte vzadu, tak existuje možnost vypustit přednataženou pružinu. Pokud někdo tady tu funkci neznáte, dělá se to velmi jednoduše tak, že vystřelíte semi, tu spoušť podržíte a vlastně počkáte, než vám ta zbraň začne pípat. Po několika pípnutích ve zkratce ta zbraň znovu vystřelí, ale už se nepřednatáhne pružina, takže se vám ta pružina neunavuje. Já jsem se ptala, jestli je nějaká takováhle funkce i tady u toho. Prý se to dělá tak, že prostě vystřelíte full auto. A teď předám slovo mému minulému já, které bude pokračovat v tomto videu. Tenhle QR nese cenovku 272 euro. Na přepočty na český koruny je to něco kolem 7000 korun. Dokážete sehnat levnější zbraň v takovéhle výbavě? Určitě, minimálně od Delty, určitě tam najdete levnější. Ale musíme si uvědomit jednu věc, že tady platíte za licenci a za tělo. Pokud si nechcete připlatit za licenci na tělo,
můžete si vybrat i jakýkoliv jiný kvér. A ano, dáte za to menší prachy, ale mě jde třeba i o to, jak ten kvér vypadá, protože jsem prostě modelka airsoftová. Co se týče ale vnitřností, tak si myslím, že jsou úplně v pořádku. Zatímco jsem s tím hrála, tak jsem s tím problém neměla. Rozhodně tímhle videem testování nekončí. Určitě tu zbraň budu testovat dál. Budu vám dávat feedback minimálně na mém Instagramu, kde mě můžete sledovat. Mám tam shadow ban, takže pokud mě tam nebudete sledovat tady přes tohle video, tak je malá pravděpodobnost, že se vám můj Instagramový profil doporučí. A co se týče teda nějakého mýho finálního zhodnocení. Absolutně zbožňuju tělo jako takový. Absolutně zbožňuju záchyt závěru. Co si taky myslím, takže ten kvér z krabice je za mě hrozně fajn a actually se mi s ním hraje dobře. Mám ho úplně v základu, nejsou tam žádný upgradey, jediné co, tak jsem se na to přidělala kolimátor a na nějakých fotkách můžete vidět normální grip na tom přidělaný a samozřejmě popruh. Na popruh tady mám přidělaný očko, to jsem nesundávala do videa, protože jsem líná a nechci si ho tam znova přidělávat. Takže to jsou za mě plusy této zbraně, co je mínus, tak určitě pažba ten tubus. To prosím, prosím, trošku zlepšit do příště. Klidně dát úplně jinou tu pažbu. Jako vůbec bych se nezlobila, kdyby tam byla nějaká úplná basic pažba. Anebo něco právě mezi tímhle a tu specňáckou vlastně light pažbou. To by bylo za mě úplně ideální a úplně strop a pořídila bych to na všechny kvéry. Takže za mě je fajn koupit si hezký tělo, sice si třeba připlatíte za ten kvér, třeba právě 7000, ale koupíte si zbraň s hezkým tělem, ale pak do toho stejně budete pasovat úplně jiný vnitřnosti, které budou vyhovovat naopak vám. Takže já osobně jsem ráda, že mám tady tu MK18, že s ní můžu hrát a jak jsem říkala, testování tímhle určitě nekončí. Můžete se těšit na nějaký další updaty a tady to by bylo pro tohle video vše. Mějte se moc hezky a zatím čus.